Zdravím vás u další odpovědny a tentokrát jsem si vybral dotaz, který se týká večeří nebo respektive večerního jezení. A ta otázka zní, je funkční model pro redukci váhy nejíst 2 až 3 hodiny před spaním? Já bych to s dovolením nevztahoval jenom na tu redukci váhy, ale celkově na večeře. V jedné z předchozích odpovědí, která se týkala snídaní, jsme řešili i pořekadlo, které zní, a všichni ho známe, snídej s králem, obědvej s přítelem a večeři dej svému nepříteli, možná v jiné verzi to znáte, ale má to být ve smyslu, hodně se nasnídejte, středně poobědvejte a nevečeřte téměř vůbec. A u toho nevečeřte téměř vůbec bych se chtěl zastavit, protože ono to nemusí vždycky až tak platit a je to přesně o tom, no to záleží. A záleží to přesně na tom zase, co jsme a co přes celý den děláme. Takže pokud jsme takové ten homo sedens, to znamená člověk sedavého typu, téměř nepohybující se, tak tam by se to tomu odložení večeře svému nepříteli malilinka to týkalo. Nicméně nesouhlasil bych s tím jaksi úplně zcela a nemyslím si, že je nezbytně nutné, přestože mám sedavý způsob života, večeři nějak zásadně ošidit nebo se jí zcela zbavit. I když znám spoustu lidí, kteří nevečeří a je jim dobře. Na druhou stranu večeře, a říkal jsem to i v tom díle se snídaněmi, je důležité jídlo z celého dne, už jenom třeba z toho společenského a emočního a komunikačního hlediska, protože to je pro spoustu rodin jediný moment, kdy se celá rodina sejde pohromadě. Takže večeře by u člověka, který je sedavého typu, moc se nehýbe, být měla. Ale měla by být lehčí, lépe stravitelná, a rozhodně nemusí být nijak zásadně energeticky vydatná, protože jdeme spát, nic zásadního neděláme, naše spotřeba se snižuje a zároveň, protože ani druhý den nebudeme nic zásadního fyzicky dělat, tak nemusíme ani kupit nějaké zásadní zásoby energie. Ve zcela opačné roli je ovšem člověk, který nemá sedavý způsob života, ale jeho výrobním nástrojem je jeho tělo, respektive jeho svaly. Pokud jsme hodně fyzicky aktivní celý den, tak na vydatné a velké jídlo v průběhu dne zas nemáme až tak zásadní prostor. A z toho důvodu ta večeře nabývá na podstatně větším významu, než je u toho člověka sedavého typu. A mnohdy u těchto lidí večeře bývá tím nejvýznamnějším jídlem z celého dne. Proč? Protože zaprvé potřebují dohnat všechno to množství spálené energie a zároveň dodat i potřebné množství živin, které jsou nutné pro regeneraci. A zároveň i večer, pokud dodám dostatečné množství živin, tak jsem schopen si vytvořit i dostatečnou zásobu energie na ten další den. Takže chápete, že je asi logické u fyzicky aktivních lidí prostě tu večeři vůbec nepodceňovat a naopak klást na ní důraz. No a pak máme takový ten mezityp, to znamená člověka, který přes den žije sedavým způsobem života, ale naopak odpoledne se snaží to sezení vykompenzovat nějakou aktivnější formou pohybu. A tam bych řekl, že budeme v rámci nějakého takového mezitypu, to znamená, že u těchto lidí ta večeře může být srovnatelná s obědem. Další otázkou je, kdy máme naposledy jíst. Tak v minulosti, a přežívá to dodnes, byla taková ta teze toho jíst nejpozději do 17 hodin, a že jakmile je po 17. hodině, tak už nelze do té pusy vložit téměř vůbec nic, protože pak nás to téměř zahubí. To jezení do 17 hodin se udržovalo především u lidí, kteří se snažili o redukci svojí hmotnosti. A musím říct, že celá řada z nich měla opravdu pozitivní výsledky a nenechala na to dopustit. No a dneska máme krásné vysvětlení toho, proč to tak bylo a proč to tak fungovalo. To byly takové ty první přerušované půsty, nebo respektive to časově omezené jezení, protože je potřeba si uvědomit, že pokud se někdo najedl naposledy v 5 hodin odpoledne
a zároveň snídaní měl až mezi 6. a 7. hodinou ranní, tak už de facto prakticky aplikoval přerušovaný půst, protože byl déle než 12 hodin nalačno, což je věc, která se v dnešní době nedaří téměř nikomu, protože jsme zvyklí snídat velmi brzy ráno, za to v noci jsme zvyklí uzobávat do pozdních nočních hodin. Tak teď pojďme zpátky tedy k tomu času, kdy vlastně jíst naposledy. Já bych se tady trošku držel takového toho paušálního pravidla, které říká, že pokud zvolíme správné jídlo, dobře stravitelné jídlo, pak jsou to zhruba 3 až 4 hodiny před spaním. To se samozřejmě nemusí týkat malých, velmi aktivních dětí nebo vrcholových sportovců a dalších, kteří třeba budou vyžadovat jedno větší jídlo a pak ještě i jedno menší jako druhou večeři. Takže v případě, že jsem skřivan, jsem zvyklý žít podle režimu skřivana a chodit spát kolem té 10. hodiny, pak jestli dobře počítám, vychází večeře zhruba okolo 18. až 19. hodiny večerní. Pokud jsem sova a chodím spát mezi půlnocí nebo lehce po půlnoci, pak mi večeře vychází někde mezi 19. a 20. hodinou. Pokud jsem ale ta extrémní sova, která žije do těch 2-3 hodin, tak bych tam ještě vložil ty 2 hodinky před spaním třeba i nějakou menší večeři. Ale to záleží, pokud ji nepotřebuji a vím, že jsem schopen potom i dobře spát, tak tam tu druhou večeři není nezbytně nutné vkládat. I to načasování, byť je tady jakési paušální doporučení, je potřeba zvolit individuálně. A je potřeba myslet na to, že i skladba toho jídla spánek může ovlivnit. Jinými slovy, když zvolím jídlo, které bude lehčí, bude dobře stravitelné, tak mi opravdu stačí ty 2, 3, 4 hodiny před spaním, abych se dobře vyspal. Ale pokud zvolím jídlo těžké, typu pěkně promaštěná husička s hromadou zelí a hromadou knedlíků, tak potom se mi může stát, že i když to jídlo sním 4 hodiny před spaním, tak mě bude v noci budit dříhání, nadýmání, budu se neustále obracet jak na půl chcíplej vorvaň a prostě se dobře nevyspím. Takže velké, těžké jídlo bych doporučil zvolit na dobu, kdy nemusím nic dělat, kdy se můžu trošku tak jako poflakovat a odpočívat a kdy mi do toho spánku zůstává ještě poměrně dost hodin. Jinými slovy, například jako nedělní oběd. A pokud budu mít takto těžké jídlo k nedělnímu obědu, tak potom zvolit i odlehčenější formu večeře, abych se dobře vyspal. Protože spánek je z hlediska regenerace, z hlediska naší váhy, z hlediska našeho zdraví, z hlediska naší psychiky a psychické pohody asi tím nejdůležitějším momentem. A zničit si spánek tím, že si dám buď malou, nebo příliš velkou, anebo příliš ošizenou, anebo příliš hutnou večeři, navíc ještě v blbý čas, tak na tom se asi shodneme, že tím si spánek rušit nebudeme. Takže zdravě ano, ale s rozumem.